Dobré ránko, Raníčku, vám přeju. To je úplně neuvěřitelný to počasí, co dokáže, co? Jako o víkendu, vy asi to budete vidět samozřejmě mnohem později, jo, ale o víkendu prostě takový teplo, že to je skoro na tričko. A ráno se člověk probudí a má na mé námrazu na stole venku, jo. No, ale já mám hroznou radost z toho, že letos, nebo z toho nemám radost, ale letos nebudu sázet vlastně žádnou zeleninu, nic, ani bylinky, protože to nemá smysl, když to nebudem. Ale moc mě potěšilo, včera jsem se snažila tyjo, aspoň trošku zlikvidovat prostě záhon s bylinama, který tam zůstal ladem, skladem od podzimu. A úplně to bylo takovej ten neutěšený stav, takovej ten smutný. A ostříhat aspoň pár jako keřů, ale to bylo jako úplně můj strop. No a strašně mě potěšilo, k tomu jsem se chtěla vrátit, že na záhonu bylinek vyrostla úplně nádherná bylinka, nádherná pažitka, kterou jsem tam prostě nechala, že nechala jsem tam všechny ty byliny, ale takhle krásná pažitka mi prostě nikdy nevyrostla druhý rok. Koukejte, jo, úplně prostě nádherná pažitka, spíš bych tomu řekla pažita. To se mi zadařilo někde koupit, ani nevím kde. Normálně v květináčku, taková ta, co prostě ani není určená, nebo takhle, ona je možná určená k sázení, ale znáte to, když si někde koupíte prostě pažitku v květináči v běžném nějakém tom, tak prostě samozřejmě hned chcípne. No a podařilo se mi nějak sehnat někde nějakou jako v biokvalitě, absolutně netuším ani jak, náhodně jsem na ní někde narazila, říkám, je, to je hezký, taky vemu. A že je prostě bez různých, že jo, teď víte. No a ona mi takhle jede, nevím jestli druhý nebo třetí rok, ale prostě vylezla si, žádný zalívání, nic, úplně nádherná, tak to je opět obstrop, já znám, zrovna dělám tady snídaně s malým, tak právě jdu zrovna tady nastříhat na chleba, to je krása, prostě ta příroda, ta je neuvěřitelná, vím, že to asi řeknete, že to je blbost, jo, ale mi takovýhle blbosti dělají hroznou radost. Tohle já absolutně miluju. Vlítnout si na záhon pro bylinky, nasekat si to, nastříhat si to na chleba, dát si to do jídla. Miluju, miluju tady to úplně. Tak co pak my dneska vyrábíme? Já jsem, to nevadí, dej to tam, dej do toho. No ten, dej to tam jenom do toho, to nepotřebuješ utřít. Já jsem objevila na Instači takovou inspiraci na špaldový takový něco jako muffinky slaný, něco mezi muffinkama a takovýma houstičkama. Je to vlastně z takovýhleho jako litýho těsta, tak jsem na to zvědavá. Je tam špaldový, Daninko, neutírej se do mě, prosím tě. Máme i umyvadlo dokonce, víš to? máme. Je tam špaldová mouka, jsou tam vejce, kypřící prášek, je tam mléko, co to tam ještě je. A já jsem teda navíc dávala, sůl tam je samozřejmě, oliváč. A já jsem navíc dávala ještě muškátový oříšek, medvědí česnek, česnek. A ještě něco. Pep se možná říkala, ano, no, to byl ten medvědí. No a vlastně nalije se to, jenom se to rozmixuje, takhle se to nalije do formiček. Já jsem chtěla dát do papírových košíčků, protože nerada už takhle dělám v tom teflonu, ale já mám jenom takový idiotský, který prostě se vám to k tomu tak přilepí, že už to prostě nevyndáte, nesníte, jo. Takže jsem dneska s přimhouřeným okem to dala do toho, i když velmi nerada se přiznám, ale nevadí. A takový ty non-toxic varianty se úplně totálně přilepí, takže jsem z toho lehce taková, jako, no nevím, jak budeme dělat jako muffinky. No, každopádně, vlastně nalije se do půlky, dá se do toho sýr, my tady máme nastrouhanou goudu a pecorino, a zalije se zase tím těstem takhle po okraj a pak se dá péct na 210 zhruba, teď jsem zapomněla ten čas, ale já všechno dělám odhadem, jo, tak třeba 15 minut, prostě se to koukat, jo. Tak jsem zvědavá, jaký to bude. Tak, takhle jsme to zalili, takhle jsme přelili. Úpravu nekomentujte, prostě všechno, co děláte s dětma, vypadá takhle nějak, jako říkejme tomu třeba rustikálně, ale vůbec to nevadí, protože pro mě je naprosto zásadní, aby moje děti měly vztah k vaření, to asi víte. Můj prvorozený vaří úžasně úplně a
tady můj junior bude taky skvěle vařit, takže to je pro mě strašně důležitý, ten vztah k té kuchyni, k tomu jídlu a k tomu vaření. Ano, vařil si u sporáku. Tak a jdem to dát do trouby. Si míchal, no, jenže my to máme tady tak, Daninku, že je to trošku u nás nebezpečný, víš, tady s tím sporákem. Ale jinak tady vaříme pořád, viď? Tak my to jdem dát do trouby. Tak my jsme se rozhodli ještě udělat nějakou inovaci bez legrace. A do druhé dávky jsem dělala z dvojitého těsta, tak jsem dala dolů prosciutto crudo. Dala bych tam něco jiného, ale nemám, takže prosciutto crudo. A nalil tam těsto. No a udělám úplně stejný postup a uvidíme, protože tyhle podle mě budou ještě víc top. Tak, tady máme toho míň, protože jsem víc těsta dala tam, nevadí. A jenom jsem chtěla říct, že pokud máte nějakou takovou poruchu perfekcionismu, tak děti vás to poměrně dobře odnaučí. No, třeba takto. Ale to vůbec nemá, hlavní je výsledek. Tak, tady máme výsledek. Oni jsou krásně jako do kulata, ale jak je vyndáte, tak splesknou. Ale hlavní problémeček je to... Ne, Daninko, počkej, to se mi nepoškrábeš, když já už bych je stejně nejradši poslala. Jako. To, mě se to furt jako nechtělo, že do toho dávám ty košíčky, jo, ale... No, přátelé, tohle, přesně tohle. Takže stalo se co? Chuťově moc dobrý, prej, tady malej testuje už. Ale stalo se to, že to Luca nevymazala, páč mi to vůbec nedocvaklo, páč po 100 letech něco dělám v teflonu, říkám si jasně, nepřilnavý povrch, no bohužel, takže vymazat to chce určitě, bohužel jsem neudělala, že ano, no chytrolína, ale jinak to asi bude moc fajn. Ještě, že ty druhý mají na sobě ten pršut, který je masný, tudíž to bude krásně vyklopit, aspoň doufám, pro boha. Jinak, když to necháte chvíli odstát, jo, třeba 10 minutek, tak to jenom obkroužíte a vlastně jde to hezky ven. Jo. Takže jako, není to takový drama, ale ztratíte podle mě tu křupavost. A musím teda říct, slečna tam říkala, že to je, že to chutná jako croissant, tak to prosím vás, croissant. No však víte, nic, pardon, to byla nějaká vsuvka vtipná, ale jako s tím nemůžu souhlasit, jo, je to takový jako dobrý, je to sírový, abych tam mohla mít ještě víc toho síra, ale jako croissant to opravdu nechutná. Tak já jsem to dala do píc do horkovzduchu a trošku jsem se bála, že to bude vysušený, ale vůbec, venku je to krásně všude křupavý, vevnitř vláčný, takže to mi připadá mnohem lepší. A ještě jsem jenom chtěla říct, já jsem to dělala z části vlastně z půl celozrný, špaldový a spůl hladký, jo? Ten recept je původně jenom z hladký mouky, ne, z hladký špaldový, takže jenom, že asi to bude trošičku, takhle je to samozřejmě lepší a výživnější, ale pokud chcete fakt jenom takový ty lehonky nadýchaný úplně, tak asi použijte jenom tu hladkou. Je to furt nadýchaný, ale pokud nejste třeba, nemáte to rádi nebo tak, tak jo, jasně, děkujeme, pane. Tak jenom ta hladká špaldová. No, takhle vypadají druhý, ty vypadají mnohem víc nadějnějc s tím prošutečkem. Jsou menší samozřejmě, protože prostě jsem neměla tolik těsta, ale já jsem si řekla, že vemu na milost. Teď jsem si říkala, že už já se dělat nebudu, ale teď nad tím přemýšlím, hele, že víte, co já udělám? Já si myslím, že to je skvělý nápad na nějakou třeba party nebo na nějakou prostě návštěvu. A já si je příště vytuním a ještě si do něj dám příště nivu třeba. Ne do všech, protože ne všichni to mají rádi, ale dám si tam pořádný kus prostě opravdu třeba takovou jako kostku nivy. Nebo si ji tam nastrouhám, to ještě uvidím. A to si myslím, že bude úplně famózní. No a pak mě ještě napadlo, já jsem totiž původně chtěla dát, že jsem chtěla dát těsto, ten sýr, na to jsem chtěla dát pesto a na to jsem chtěla dát zbytek toho těsta. A pak jsem říkala, ne, udělám to původně, ať vím, jak to jako má chutnat. Ale to mi připadá taky jako super nápad, takže já si je budu určitě se někam uložím, ale budu si je trošičku upravovat podle sebe a budu si do toho ještě něco prostě dávat, protože to podle mě bude lepčejší. Sice už je zase jako k večeru a zase tady bude asi tma na to natáčení, ale to je úplně šumák, protože mi zmizelo na chvilinku dítě venku. Vidím to tak na 5 minut max.
tak vám jdu natočit, z čeho mám zase strašnou radost. Jsou to tady ty dvoje šatičky z druhé ručky a jsou z Vinted, já tam prostě nakupuju nejradši. A opravdu, sice dávejte pozor, od koho nakupujete, ale nedala bych až tak na to, když občas někde vidím některý videa, jak prostě je to hrozný a jak prostě je lidi okradli a já nevím, co všechno. Tyhle jsou dokonce z Polska. Což asi u jedních šatů, třeba bych si to možná rozmyslela, ale tím, že jsem brala dvoje, tak jsem si řekla OK. Ano, nedělejme se iluze, když si objednáte šaty, já nevím, z Lindexu, nebo co já vím, odkud, tak vám jdou buchví taky odkud, jo. Takže jako není to tak jako ekonomický, jak se to zdá, rozhodně to není tady z českého skladu. No a objednala jsem si tyhle, který chápu, že pro někoho budou hodně takový, možná až babičkovský, ale oni jsou fakt hezký, jsou s kapradinama. Aspoň teda, jo, jsou to kapradiny, ne? Že jo, takový prostě jenom běhací šaty. A já jsem je zase chtěla hlavně jako takový šaty prostě na cesty, protože jsou, není na nich vidět absolutně nic, žádný čurbes, žádný ošahaný ruce, žádný písek, žádný bahno. A jsou super skladný, jsou z organický bavlny, vypadají možná jako až podzimně, ale naopak jsou úplně ultra lehoučky, zbalíte je do pidi balíčku a má to 3/4 rukáv, pro mě úplně značka ideál, jsou pod kolena, moje ideální dílka, jsou mi volnější, ale to vůbec neva, protože já mám ráda prostě, když mi to tak jako nikde ne, jako dali by se tady určitě zúžit, aby víc jako ukázali pas, ale já to chci opravdu na pohodlí, jo. A já v takových věcech prostě i běhám různě po venku, nemám to jako nějaký hodobožový šaty do města, jsou to spíš takový jako běhací prostě obyčaty. Tak, kolik jsme říkali, že budu mít času? 5 minut? Ne, tak jsem měla asi 3 minuty. Každopádně, já jsem jenom chtěla doříct, že tyhle ty šaty jsou od mojí oblíbené značky Sea Salt Cornwall, což je značka, kterou najdete v takových těch zelenějších buticích, jako je třeba Green Boutique, zkrátka butiky s pomalou módou. A prostě stály hubičku v oboje šaty, takže jsem úplně happy. Jsou top stav prostě oboje. No a pak tyhle ty druhý, které jsou ze Spencera. Značka Spencer, Marks & Spencer. A jsou lněný, jsou lněno-viskózový, převaha je tam, myslím, lnu. A jsou taky úplně úžasný, můžete si je dát i takhle jako dolů na ramena. A jsou neskutečně prostě slabunký, prodyšný, vzdušný, no prostě takový ty opravdu dovolenkový šaty, nebo prostě když jsou takový ty vedra, tak přesně tohle chcete mít na sobě, jo. Takže až taková nádherná blankitná modrá. Tady teda pro mě překvapení, protože paní to měla nafocený, takže to vypadalo jako tmavě modrá, jo. A naopak jsem teď úplně šťastná, že to je taková nádherná blanketná modrá, protože je úplně překrásná. Oboje mi sednou, no absolutně nadšení, jenom jsem ještě chtěla říct, opravdu se nebojte, já osobně mám s polkama skvělý zkušenosti, až na jednu jedinou, kdy mi paní prodala fake místo originálu, ale to fakt bylo jeden jediný případ. Vyřešilo se to, peníze vrácený, všechno OK, a od té doby si samozřejmě dávám zatraceně jako velký pozor, ale u těchto těch nižších položek, jako levnějších položek, vůbec nic neřeším. Xkrát jsem tam nakupovala, hlavně třeba merino pro malýho a vždycky prostě super. Ještě jsem chtěla říct, že u těchto těch dokonce já jako absolutní prostě odpůrce nenávidím tyhle ty ouška tady, prostě nenávidím to, okamžitě to stříhám, jakmile to přinesu domů, ale tady je nechávám záměrně, protože když je budu potřeba někde usušit a někde bude třeba venku fičet, tak právě je takhle můžu hezky za to pověsit, protože samozřejmě tady je to trošku něco jiného, že jo, než jako běžný klasický šaty, tím, že je to tady hodně volný. No a vy se mě určitě ještě budete ptát na ty nafukovací ramínka, které jsou fakt super a podle mě jsou skvělý i domů docela, protože vy to nafouknete, zbalíte to do takového pěkně malinkého balíčku, ale když to sfouknete, tak je to opravdu úplně jako placetoučký a já je mám v technický prostě u pračky. A když potřebuju něco, aby se mi tady jako nevyrýsovalo ten klasický šef, nebo ne šef, aby se mi tady nevyrýsovaly ty ramena, což opravdu nechcete, tak právě na tohle se perfektně hodí ty ramínka a samozřejmě i to, že tady, jak vidíte, je tam hodně jakoby toho prostoru a tím pádem toho vzduchu, mnohem rychleji to uschne. A ty jsem teda kupovala taky jako, dá se říct, druhé ručky, určitě jste ode mě už slyšeli e-shop od Karla, já ho zmiňuji docela často. A já jsem totiž kupovala poličku na postel, tu vám ukážu. A ta byla teda jako
použitá, ale vypadá úplně zánovně, akorát má nějaký zrezlý jako šroubky a tohle to mě jako bylo jedno. A pak jsem ještě u toho brala něco a tyhle ty ramínka. Jinak je fajn, že se i otáčej, což mi hodně, hodně chybí u některých ramínek, tak to je taky jaký praktický. Jinak těch ramínek bylo, teď nevím, po kolika to byl set. 7 nebo něco takového. A ještě ten den teda zrovna měli prostě na všechny tyhle ty věci, co jsem kupovala, asi 35% slevu, jo. Ale pak jsem kupovala tyhle ty úžasné kanistry, samozřejmě do auta, protože jsou 10-litrový a my sice máme jeden už letitej skládací kanistr, ale je to takovej ten čtverhranej, sice zbytelnějšího materiálu, ale zabere strašně místa, nedá se to nějak, jako, sice se dá složit, ale je hrozně nepraktický. A tohle to je vlastně jako taška a normálně dole to má takový to široký dno a má to super držadlo, jo? Takže prostě v momentě, kdyby jsme potřebovali, my sebou nebudeme vozit žádnou jako konev nebo něco takovýhleho, a v momentě, kdy potřebujete někde vodu z jezera, prostě z řeky, někde doplnit, tak v tomhle tom se to bude naprosto skvěle odnášet. Takže jsem vzala tenhle ten set po 4. A překvapivě mě i můj muž pochválil, že jako super, že se nám to bude hodit, tak mám radost. No a já teda krom té poličky jsem ještě neodolala a objednala si doslova za pár kaček 2 knížky. Za prvé Dcery pana Darcyho, protože Pýcha a předsudek, samozřejmě jedna z mých top strop knih. Prostě už jsem ji četla nevím kolikrát, ani nevím kolikrát jsem viděla ten film. A tohle jsem nikdy nečetla, takže na to se strašně těším. A prostě bylo to za pár kaček a je fakt v dobrém stavu. A pak jsem si koupila tenhle ten skvoz z roku 1967 a je to Saga Redu Forsythu. Já prostě miluju tenhle typ knih, prostě to miluju. A nemohla jsem ji tam prostě nechat, když jsem ji tam viděla. A taky se na ní hrozně těším. Tady podívejte se, ještě lístek. Ještě tam podle mě někde bude jeden, protože něco jsem viděla tady vypadnout. Ježíš, to je hezký, on tam normálně někdo nechal 4 lístek. To je nádherný. A jako chápete to, ale to tam fakt může být jako desítky a desítky let. No tak víte, co já udělám? Já ho tam normálně napevno přilepím a nechám si ho tam na památku. To je nádherný. To je fakt hezký. Hrozně by mě zajímalo, kdo to byl, kdy ho tam dal, jak ho tam dal. Prostě všechno by mě zajímalo. No nic. A na tohle se taky strašně těším. Je to teda bichlička pořádná, samozřejmě malý písmena. Ale Saga rodu Forsythu samozřejmě taky moje velice, velice oblíbené. Strašně se na to těším, snad bude prostor, přemýšlím, že i tyhle, že bych si vzala na tuhle knihu, nebo jednu z knih právě na cesty, ale na to se těším moc, tak to je taková, a přitom je nádherná, jo, jako obal samozřejmě je na tom znát, že je stará, ale jinak prostě úplně v top stavu, jo, jako neskutečný, prostě neskutečný, no. Ah, tak se těším moc, jako. No takže taková radost ještě k tomu. No a novou postel už jste viděli, koukám, že nahoře je, no není tam čurba, jestli tam asi není ustláno, pač tam nevidím, ale je to takováhle přídavná polička. A já z ní mám fakt hroznou radost, jo, protože samozřejmě šlo by to udělat, že ho jinak, tato je univerzální, jo, takže tady takhle čučit šrouby, pochopitelně nemuselo by to tam být, ale ona je prostě univerzální a je udělaná na všechny jako druhy postelí. Ale je naprosto úžasná, takhle tam má ten rantl, tady má z obou stran takhle díru na kabel, když potom jste třeba, že už jsou, já nevím, dospěláci nebo prostě náctiletí, tak aby tam mohli mít kabel, buď samozřejmě takhle od lampičky, tato je ale bez kabelu, anebo na mobil, na nabíječku, nebo na tablet, nebo na cokoliv, na notebook, že a tak dále. A současně prostě máte poličku, na kterou si dáte něco k pití, nebo prostě co potřebujete, knížku, že jo, protože vlastně nahoře na té posteli není už co kam dát, tak to mi přišlo úplně skvělý. A já jsem ji chtěla už hrozně dlouho, i jsem měla v plánu psát truhláři, právě si by ji vyrobil, pak jsem mu ji teda poslala jako tip, jestli by to nechtěli vyrábět, ale já si na to vzpomněla tak pozdě, že bychom čekali pak hrozně dlouho vlastně nejspíš jakoby o to díl na tu postel, tak jsem se na to vybodla, no a pak jsem na ní tady narazila z druhé ručky, úplně top stav.
stav, jenom prostě trochu zrezlý. A tyhle ty šrouby, takže to mi byl úplně šumák. A mám z ní hroznou radost, úplně obyčejná, bílá, skvěle sem sedne, prostě vypadá to dobře a úplně paráda, takže mám strašnou, strašnou radost a vyšla mě snad na třetinu toho, co stojí nová, jo, možná i míň ještě dokonce. Takže velká radost z toho, no. Tak mezi tím stokrát zase přišel malej, ale jak jsem mohla zapomenout na tohle, to nechápu, jo. To jsem tam objevila, oni tam mají nějakou sekci first minute, myslím. A jsou to prostě věci, které ještě oni nemají zkontrolované a jsou za pár korun. Tady mám doporučenou cenu 378 a bylo to za 69 a mám dojem, že ještě z toho bylo těch 35%, prostě jako nula, nula nic to stálo. A to jsem viděla, když jsem viděla, že to musím prostě koupit. A malej z toho bude úplně vyřízený, ale dostane to, až prostě vyrazíme někde. Protože to je takový prostě cestovatelský pro mě, jako v tom duchu. A je tam takovejhle nádherný sešit, nebo já vlastně ani nevím, jestli je sešit, nebo diář, se musím podívat. K tomu byl přívěšek dinosauří, my jedeme v dinosaurech, že jo. Pak tomu jsou takovýhle úžasný mikrofixy, úplně slaboulinký, s opičkama, ty jsou sundavací. A pak je tam takovejhle diář, který je prostě na heslo. To mi přišlo úplně jako nejlepší, že si bude připadat strašně důležitě, že má jako tajemství. Tak mě to nedalo, musela jsem to vybalit, doufám, že nepřiběhne. A ten obal je vyměkčený. A je to jenom sešit, což jsem úplně hrozně šťastná. Dá se to tam normálně jenom zasunout, takže tam můžete dát jakýkoliv sešit, což je taky skvělý. Tady to je ještě asi na nějaký, že, kreditky, něco, ale tak to samozřejmě u nás jako nehrozí. Ale nějaký vzkazíčky, chápeme se, nějaký tajnůstky. A tady prostě celý sešit, kam si může prostě psát, co se mu zachce. A tady ještě je prostor, ne tady, počkejte, tady. To poutko, tak to je ještě samozřejmě na tušku, na propisku, že na něco. No tak jako tohle je úplně nejvíc. To bych normálně jsem koupila i za tu plnou cenu. Prostě to je něco, to je tak krásný dárek, pokud máte taky děti, který prostě milují takovýhle tajnůstky a psáci vzkazíky a tohleto, tak mi to připadá úplně geniální, tak tohle bude úplně číslo jedna u nás. Tomu jako věřím, že s tím bude pořád chodit a bude se tam kreslit nějaký tajnůstky, tak to je boží, to se mi strašně líbí a líbí se mi i, že to má takový nádherný prostě dětský design a je to fakt moc pěkný. Já budu za chviličku vařit tady rychlo květákovou polivku, ale chci vám ještě nejdřív ukázat typ zase na paštiku s velice dobrým složením. A to je tahle ta paštika s cibulkou, čekajte, paštika s játry a cibulkou, ono to je přelepený, od farmy rodiny Němcovi. Farmu rodiny Němcovi mám ráda už prostě roky. A mají všechno dobrý, všechno možný dobrý, ale tahle paštika, prostě koupit paštiku, která má jako slušný složení, je velký problém. A já se snažím poslední dobou paštiky nějak vlastně nekupovat jako vůbec, a když už tak dělám domácí, ale teď fakt nebyla kapacita, takže, nebo prostě nebyla kapacita, nechtělo se mi do toho, co si budeme, tak jsem se na to vybodla a chtěla jsem nějakou po dlouhý době koupit Peťovi. A synek mě právě upozornil, že kupuje tuhle. A vy ani nevíte, jak strašně mě to potěšilo, když mi prostě můj dospělý syn řekne, mami, já kupuju tuhle tu, ona má dobrý složení a je dobrá. Jo. Já si za ně radši připlatím a koupím si tu. To je prostě, to je něco tak krásného slyšet prostě od chlapa, prostě od kluka, který by vůbec se nemusel v jeho věku o takovýhle věci třeba zajímat, tak to je prostě srdce mi u toho vždycky plesáno. A Peťovi teda taky moc chutná, takže jenom takovej tip pro vás. Jak říkám, je z rohlíka, ale určitě mají samozřejmě jinde, prostě on farma rodiny Němcovi, myslím, že asi dodává i jako i klasicky. A mám dojem, že farma rodiny Němcovi prodává i v Kauflandu, ale podle mě ne tu paštiku. Mám dojem, že tam mají nějaké jako mléční produkty, taky těch větších Kaufech, kde mají takový ten samostatný regál s farmářskýma věcma, ale paštiku teda jsem tam nikdy neviděla. Tak já jsem musela už zatáhnout a rozsvítit, protože vím, že prostě řada videí jsou fakt jako v hrozném světle, v šeru, už prostě ten obraz je příšerný. A jdu dělat takovou rychlou květákovku a k tomu si právě dáme ty sýrový muffiny, který já ale ještě opeču v horkovzduchu, protože jsou takhle jako měkký a máme radši prostě, když jsou křupavý. Tak, synáček zvonil, protože
U nás je to všechno na minuty, můj čas o samotě. Každopádně v mém milovaném multifunkčním hrnci. Mimochodem, musím ho zvážit a budu opravdu se modlit, aby jsme si mohli dovolit ho vzít sebou. Ne dovolit vzít sebou, aby mohl zůstat tý dodávce, jakože navždy, na cesty prostě, jo. Ale bojím se, no, budem bojovat s každým kilem. Bude mi tady chybět, ale chápete, na cestách by to byl boží pomocník. No a já jsem si tady jenom vyndala batáty dva, protože už by třeba i sníst, cibuli na rohlíku, měli nádherný květák, který byl za půlku, biokvětáček, prostě stál stejně jako normálně, tak jsem měla hroznou radost. Hned jsem si dva vzala, počkej, ti uloupnu, Dani, jo, umím to uloupnuti. Máme rádi květák, tak to jsem chtěla říct. Tady, jestli jste viděli mou v uvozovkách pokaženou svíčkovou, tak tohle je vlastně ten jakoby vývar jenom z toho masa ze zeleniny, takže perfektní. Skovala jsem přesně do této polívky, se teď šikne a ještě teda mám vývar mezi tím na mrazáku, tak se ho ještě lupnu taky do toho. A mimochodem, já teď říkám pokažená svíčková, protože to fakt byla taková svíčková na prasáka, ale byla luxusní, manžel byl úplně nadšenej, takže všechno dobrý. No a nalupu si to do hrnce a dám to vařit, jenom to vokořením a prostě pak se to rozmixuje a bude to všechno. Tak pan asistent už mi tady krájí batátky, sněd mi kus toho květáčku, ale to k tomu patří a jsem ráda, ráda. No a samozřejmě, že pokud byste nejednalo o nějaké úsporné vaření, což teď je všechno, co dělám, tak by to, dej si cibulku, je zdravá, tak by... No, to je pořád. Vždycky dělám stokrát pauzu. Jenom jsem chtěla říct, že samozřejmě, kdybyste tu cibulku pěkně osmažili na díčku, jo, pěkně se s ní jako provonili, chápete, ale tohle je úsporné vaření, takže o to můžete mimochodem i v tom hrnci, proto je geniální, jo, že si můžete předem rozehřát, ohřát, pak na to něco lupnout. Prostě tomhle tom je geniální tenhle hrnec, že prostě si dáte nejdřív osmažit. Dani, ale dej si to na placato, jo, takhle. Že si můžete zkrátka předvařit něco, předsmažit třeba a pak teprve dát normálně jako do papiňáku nebo i klasicky bez páry, ale takže taky to jde, ale když to chcete takhle rychle, ta moje gestikulace, že, tady mávám rukama, ale když to chcete takhle rychle a úsporně, no tak je to prostě super, že to jde taky, chápem se. Tak ten patát samozřejmě by tam být nemusel, ale já ho chci sdělat. A mohla by tam být nějaký brambora nebo nic klidně, ale ono to aspoň krásně udělá takovou tu krémovou konzistenci a zahustí to. Takže jdem na to, já jsem tam dala jenom květák, lupnu si tam tu cibulu, protože stejně budu všechno mixovat, bude z toho krém, takže mi to vůbec netrápí, hol to nebude na gíčku, no tak se svět nezboří. Tak hodím si tam ty batátky, druhá dávečka. Tak, naliju si tam ten vývar, ještě si přidám, co mám v mrazuši. Tak, tady mám zmražený vývar, ten tuk na tom je přesně to žádoucí, takže ten si tam rozhodně nechám. Nahážu si to pěkně tam, ještě malinko doliju vodu, ne moc, a lupnu to, jo, ještě samozřejmě dochutit. Tak, dám si jenom sušený česnek, samozřejmě dejte si čerstvý, jestli můžete a máte rádi. Dám si tam sůl. Tak ještě si přidám česnek, mě došel v doze, musím se ho dosypat. Tak, my dáváme hodně. Dám si kurkumu pěkně. Ne zas tak moc. Tak, přiliju si vodu. Tak dvě sklenky. Takhle si to tady jenom zavřu. Co se vyrábí, Daní? Ta sklenička? Ta se vyrobí ze skla. A já se ve sklárnách, to bych to ti někdy ukážu. Tak dám si tam, že chci páru a najdu si program. Polévka, to je všechno. Polévka, počkejte. Polévka. A to je všechno, tím se to zapne a jede. Tak my máme vařeno, takže já to jdu jenom pěkně rozmixovat do hladka. Tak, jinak já teda mixuju do hladka vlastně kvůli malýmu, on to miluje prostě, když je to krémový, my bychom tam radši měli ty kousky, ale vůbec nevadí.
Vůbec ne, vám bude výborná. Běžně dochucuju třeba muškátovým, ale už je vlastně v těch mafinkách, takže dneska ji necháme tak asi takhle na volno. Je hodně. Tak my vám přejeme dobrou chuť. Máš hezký náhrdelník. Máme. Dneska bych s váma ráda sdílela něco hodně osobního. Já jsem se na chviličku vlezla do dětského pokoje, nevím, jestli bude aspoň pár minut. Ale jsem přemýšlela, jestli tohle s vámi sdílet. Ale tohle prostě k životu patří a proto bych to s váma sdílet chtěla. Dneska je pro mě takový psychicky náročný den, protože se otevřely rány, které jsem myslela, že už jsou zahojený. Ale nejsou. A nebo možná jsou, ale ona i každá rána, která se dobře zašije a dobře zhojí, tak zkrátka někdy zabolí. Od toho je to jizva. Tak to prostě je. A nic už prostě není jako dřív. Prostě ta jizva tam je a zůstane. A já jsem v životě přišla o pár přátel, který pro mě byli hodně důležitý. A někteří víte, že někteří prostě odešli z tohohle života a už jsou tam někde. A jiní odešli, protože prostě odejít potřebovali. A ať už je k tomu vedli jakýkoliv důvody. A někdy je prostě důležitý pálit mosty a jít dál. A já to absolutně respektuju. A nemusím chápat spoustu věcí, přestože velice dobře chápu, proč je potřeba pálit mosty. Ale dneska se to zase nějak ve mně otevřelo, když jsem tady prostě s někým komunikovala půl dne nebo skoro celý den, já vlastně ani nevím, jak dlouho, kdo vlastně řešil podobný pocit jako já s tím stejným člověkem. A já vám to tady chci říct proto, že je strašně moc důležitý si uvědomit, že i když k někomu něco cítíme a máme pocit, že ten člověk je pro nás strašně moc důležitý a je nám hrozně blízký a že je to třeba kus naší duše a je prostě kus nás, tak bez ohledu na to, jestli je to přítel, anebo partner, anebo dokonce naše dítě, tak my nemáme prostě žádný právo na něj. My nemáme žádný právo vlastnit někoho. A nemůžeme vlastnit ani svoje partnery, ani svoje děti, ani přátele. A je potřeba někdy ty věci zkrátka jenom přijmout, jak jsou. A nemusíme je prostě chápat. A tak to je a přesně tohleto je ten případ. Akorát jsem měla pocit, že už prostě za ty roky to mám zpracovaný. A pak se to prostě otevře znova a zjistíte, že třeba to až tak není, anebo že prostě ta rána se tak nějak otevře a bolí to pořád. Ale já vám to chci říct přesně z tohohle důvodu. Že je potřeba ty věci přijmout, nadechnout se a jít dál. A taky, že prostě ta bolest se může vrátit, tak jako když vám někdo odejde a to, že tady o věcech nemluvím, neznamená, že nebolí nebo že je neřeším. A věřte mi, že vy víte strašně malou část z mýho života. Ať se to nemusí zdát, ať koukáte třeba na vlogy a máte pocit, ježiš, to já znám už roky, tak mi věřte, že naprostou většinu osobních věcí, citlivých věcí a tak dále s vámi prostě nezdílím. Ale tohle je přesně to, co sdílet chci, protože vám chci ukázat, že je v pořádku být smutnej, že je v pořádku brečet, že je v pořádku že je v pořádku cítit se ztracený
A nebo třeba i odkopnutý, nebo nemilovaný, nebo já nevím, co všechno, prostě to všechno k tomu životu patří. A je potřeba to přijmout. Prostě je potřeba to přijmout. A tohle je přesně ten moment. A jak říkám, já jsem si myslela, že už jsem to dávno, dávno, dávno přijala před roky, že už to je dávno za mnou, že je už úplně jiný život a já se vždycky ke všemu snažím přistupovat tak, že si to odžiju, že mě to nejdřív zničí a zlomí a úplně mě to zadupe prostě do země, ale že vždycky, vždycky prostě po každý sračce, která přijde, tak vstanu znova z popela jako ten Fénix. Ale je potřeba si uvědomit, že tohle, ne, ale je potřeba si uvědomit, že tohle je asi jediná cesta, jak prostě žít dál a být šťastný. Ale současně vám tím chci říct, že je strašně moc důležitý necítit nenávist. A můžete cítit všechno možné, můžete cítit smutek a zpočátku samozřejmě možná i cítíte nenávist. Ale je opravdu moc důležitý si uvědomit, že prostě nikomu nepatříme. Ani vy, ani já. A ani já nikomu nepatřím. A stejně tak ani lidi kolem mě mi nepatří. Prostě my nemůžeme nikoho vlastnit. My nejsme žádný majetek. My jsme prostě svobodný duše. A když se prostě já rozhodnu, že už nechci žít život, který žiju, tak ho prostě žít nebudu. Tím nemyslím, jako že ho ukončím. Tím chci říct, že prostě třeba nebudu tím, kým jsem, rozumíme si. A stejně tak má právo na tohleto i kdokoliv z mýho okolí. A je to strašně moc bolestný, to zjištění. A je to asi pro mnohý z nás nepředstavitelný, protože si myslím, že my žijeme v tom, že neustále někoho vlastníme a chceme vlastnit. A já to mám úplně stejně, i když si vždycky říkám, ne, prostě musíš dávat tu svobodu a tak dál, ale pořád to tam je zakořeněný, prostě pořád to tam v nás je, že chceme někoho vlastnit. A minimálně chceme vlastně naše přítele, naše manžele, naše kamarády, naše děti, ale my prostě nemůžeme vlastnit vůbec nikoho. Vůbec nikoho. My můžeme vlastnit jenom sami sebe. A tak, i když se ve vašem životě stane, že z něj někdo odejde a třeba bezdůvodně, protože vy nevíte proč, tak to prostě musíte přijmout, musíte to respektovat a začít zase od začátku znovu. A hlavně, a to je v mých očích to nejdůležitější, nepřestat věřit v lásku, nepřestat věřit v přátelství, nepřestat věřit ve víru. To je to, že musíte věřit, že něco tady prostě je. Tak jste se prostě setkali a předali jste si to, co jste si předat měli. A prostě život jde dál. Takhle je to úplně se vším. Je to tak i s mýma dětma, který jsou tam nahoře někde. A prostě je potřeba pokorně a přijmout, co přišlo a jít prostě dál a žít svůj šťastný život. Každý den vstát a být vděčný za to, že vyšlo slunce a za to, že prostě tady na téhletý zemi mám dvě nádherné živé děti a že mám kolem sebe báječný lidi. I třeba za to, že jsem kolem sebe měla spoustu šmejdů, ale ty šmejdi mě prostě formovali a udělali ze mě člověka, kterým jsem. Takže i to se do toho počítá a i to prostě mělo svůj smysl. Tak se prostě nadechněte a vydechněte a začněte zase znovu. A proto vám to tady všechno chci říct, že i když něco máte pocit, že máte zpracovaný, tak to třeba nemusí být plně zpracovaný. A nebo se to prostě může objevit a je potřeba tím zase projít a něco vám to má prostě předat.
Ale zkuste se nezlobit a nezajídat se vlastní nenávistí vůči někomu, vůči něčemu. Ale odpustit a přijímat to tak, jak to prostě je. Nehledat zatím něco víc a zkusit spolknout to proč. Protože ne vždycky se dozvíme proč. Prostě proto. Protože život. Protože prostě tak to mělo být. Tak to je jenom poselství tohohle videa. Nebo tohohle vstupu. Pokud to potřebujete, objímám vás. Pokud to potřebujete, poplačte si. Pokud to potřebujete, nechte se někým obejmout, nebo vy někoho obejměte. A myslete na to, že život je takovej, jaký se ho uděláme. Bohužel i se vším, co k tomu prostě přijde, i s těma bolestma, i s těma strastma, ale my rozhodujeme o tom, jestli budeme v tom zbylém životě šťastní a spokojení a jestli necháme všechnu tu bolest, aby nás ovládla, anebo jestli to prostě prožijeme a odevzdáme a jdeme dál. Takže nádech a výdech. Buďte prosím sami k sobě laskavější. Buďte k sobě hodnější. Nebuďte na sebe tak strašně moc přísný. A zkuste být takový i k jiným lidem. Protože to, co se děje poslední roky na sociálních sítích, je otřesný. A ta představa o tom, že máme žít opravdu pozlátkový životy, dokonalý a krásný, je naprosto mylná. Takže zůstaňte svý. Já už jdu Daníčku. Já se s vámi loučím, už musím končit. Držte se, vy co to potřebujete. Tak a po pořádném nádechu, výdechu půjdeme dělat bábovku. Aspoň člověk přijde na jiné myšlenky, že? Je to šokující a malej se mu nakonec nechce. Tak, jeden hrnek polohrubý. Pak bude půl hrnku špaldový. Kořice. Vrchovatá lžička práčku do pečiva do perníku. Kakao my máme rádi hodně, takže dám aspoň 3 vrchovatý žíce. A protože jsem ho chtěla teď právě prosít a zapomněla jsem prosít mouku, tak si to ještě dám jednou. Zamíchám a prosiju si všechno. Tam nejde hrábnout, tam mám tam toho už málo. Nebudu šetřit. Asi tak 4 žice vrchovatý kokosu. Vůbec mi to tady nepadá, jak tady čučím úplně jinám. Ježiš, jak to prosil ten kokos. Chápete to? No, není se čemu divit, že dělám seky. Tak nic, tak už to nepřesiju. Tak to prostě jenom dobře rozmíchám. No. Nedá se nic dělat. I takové dny jsou. Mimochodem, ten práček tam přijde celý. Můžete mi někdo říct, proč jsem tam dávala lžičku? No, ale tak chápeme se, že... Tradada. Recept mám nám pod video, jo? Protože z tohohle nemůžete nic pochopit. Všechny ty sypký věci takhle promíchám dohromady, když už je teda nepřesiju. Já to vždycky dělám metlou, dělá se to prostě nejlíp. Tak. Krása, nádhera. Tak a pak už to mám půl hrnku oleje, já používám kokosový. Můžete dát třeba gíčko nebo kokosáč. Je to na vás, i když jako nedávala bych klasicky, prostě já jiný olej nepoužívám, ale to vy víte. A pak tam přijdou 2 vejce, 2 vajíčka. Já budu dávat jenom trošku čekankáče, pokud klasicky sladíte, tak dejte tak půl hrnku nebo míň, jak jste zvyklí, nějakého sladidla, cukru, co já vím. Ještě ne, Daníku, ještě ne. Půl hrnku mléka, ještě se tady bude ochutnávat určitě. Ochutnej si, Daní, ochutnej si. My ho máme moc, tak ho upí. Já jsem s tím počítala, takže půl hrnku mléka mi ovesne. Dobrý, tak můžeš to tam vylít.
Tak, bezvadný. A teď tam přijde jeden hrníček jablečného pyré, akorát já nemám už domácí, tak tam dám normálně klasicky prostě koupený. A to bude jeden celý hrníček. Takže hrníček, tady se zbytek dodlábne. Zbytek obří tohodle. A oni se podělí s taťkou, že dení. Tak, samozřejmě s to stěrkou všechno krásně vyndám. Tak, já jsem tam trošku z čekankáče. Dančo. Ten se taky musí samozřejmě ochutnat. Už tam mám zbytek, tak ho tam lupnu. Ale dejte si, co prostě jste zvyklí. Tak a pěkně vmícháme krásný těsto, tak akorát hustý, jako klasická bábovka. Já si tu velkou. Tak si vem tu velkou. Tak, jsem se vzala ještě na pomoc metlu, má takovouhle hezkou konzistenci. Hotovo. Ochutnej.